bych vás přivítala jménem slovy Natana na postní chvále, kde bychom se chtěli chvíli stišit v době před Velikonoční. Pane, přicházíme k tobě z hlučného světa, ale tady je náš domov v tvém přítomnosti. Děkujeme ti, že nemusíme být dokonalí, abychom tě mohli chválit. Stačí, že jsme tady a teď. Ty jsi hoden chválit v každé době, nejen té postní a vánoční. Radosti i v nejistotě. Otevíráme ti svá srdce. Přijmi prosím naši chválu. Pane, děkujeme, že s tebou je vždycky možné znovu začít, znovu důvěřovat, znovu chválit. Svět říká, že některé věci se nedají napravit, ale ty jsi Bůh nových začátků. V době, kdy tolik lidí ztrácí víru v budoucnost, my ji vyznáváme. Tvůj kříž je důkazem, že z konce se rodí začátek. Znovu ti vzdáváme díky.
Ježíši, v základě obrazů a informací, které nám denně zajišťují, toužíme vidět viděnou tvář, tu tvou. Hledáme tě ne proto, že bys byl daleko, ale proto, že chceme být blíž. Děkujeme, že se necháváš najít, být prostřed chaosu tohoto světa. Tvá tvář je obrácená k nám s láskou
Ježíši, tvá láska nás nepřestává udivovat. V době, kdy je slovo láska tak často vyprázdněné, tvá láska zůstává plná a pravdivá. Opustil si slávu nebes, aby si přinesl naději těm, kdo ji ztratili. Chválíme tě ne proto, že musíme, ale proto, že můžeme jinak. Že nemůžeme jinak. Kdo poznal tvou lásku, ten nemůže mlčet. Duchu svatý, svět potřebuje tvůj oheň víc než kdykoliv předtím. Kde je nenávist mezi národy, přines lásku. Kde je rozdělení v rodinách i ve společnosti, přines jednotu. Kde je lhostejnost, zapal srdce. Přijď a proměň nás, abychom byli tvými svědky tam, kde žijeme. Nepřestáváme tě zvát.
v době, kdy se lidská důstojnost šlape do prachu na tolika místech světa, kříž říká: každý člověk má nekonečnou hodnotu. Buď zdrav kříži, naše jediná naděje, náš maják v rozbouřeném světě. V době, kdy tolik lidí ztratilo naději na lepší zítřky, my vyznáváme, ty přicházíš. Tvůj příchod není otázka jestli, ale kdy. A do té doby žijeme s radostným očekáváním, ne se strachem. Děkujeme za zaslíbení, že jednou setřeš každou slzu a shromáždíš nás v jednom chrámu. Maranatha.
vyznáváme, že naše síla nestačí. Nestačí na problémy tohoto světa, nestačí na naše vlastní slabosti. Ale tvá moc se projevuje právě v naší bezmocnosti. A za to tě chválíme. Nepotřebujeme být silní, když jsme v tvých rukou. Přijď s mocí svou do našich rodin, do našich obcí, do našeho národa.
Bože, žijeme v době, která nabízí tisíc náhražek za štěstí, za smysl, za naději, ale žádná z nich neobstojí. Ty jediný jsi věrný, když všechno kolísá. Ty jediný jsi stálý, když se otřásají jistoty národů i celého světa. Vyznáváme s radostí, nikdy nebyl a nebude nikdo jako ty. Pane, svět mluví o vzdálenostech mezi národy, mezi lidmi, mezi srdci. Ale ty jsi Bůh, který překonává každou propast. Jsi blíž než náš vlastní dech. Jsi v nás a mezi námi, Immanuel. Chválíme tě, že žádná zeď, žádná hranice, žádný strach tě nedokáže od nás oddělit.
v Janovi 3.16 se píše, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něj věří, nezahynul, ale měl život věčný. Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět odsoudil, ale aby svět byl skrze něj spasen. Kdo v něho věří, nebude souzen, ale kdo nevěří, je už odsouzen, protože neuvěřil věrný v jméno jednorozeného Božího syna. Tak Pane Ježíši, já ti moc děkuji za to, že ty jsi šel za nás na kříž, za to, že ty jsi se obětoval za naše hříchy, i když jsi nemusel. A tak ti moc děkuji za to, že ty jsi nám prokázal takovou lásku. A tak ti moc děkuji za to, že tě můžeme tady oslavovat skrz ty písně, za to, že ti můžeme zpívat, za to, že ty jsi úžasný, jak ty jsi náš Pán, jak ty jsi náš král. A ty jsi prostě tak skvělý a tak nádherný a tak úžasný, prostě ty jsi za nás hříšné šel na ten kříž a ty jsi nikomu nic nedlužil, ale zaplatil si tu cenu za nás, aby jsme mohli být navždy s tebou, Pane Ježíši. Já za to moc děkuju a prosím tě, aby ty jsi byl s náma dál předtím, než přijdeme k tobě, aby ty jsi nás provázel, aby ty jsi nás vodil po té své cestě za rukou, protože my jsme tvoje děti, Pane Ježíši. Tak tě moc prosím, aby ty jsi nám žehnal, aby ty jsi požehnal zbytek tohle týdne, aby ty jsi nás chránil další týdny, aby jsme tě dál mohli vzývat a oslavovat, ať už ve čtení písma, v modlitbě, nebo v temši, nebo v písničkách, nebo v chválách, nebo kdekoliv svým životem, Pane Bože. Tak jsem ti opravdu moc vděčný, že tady dneska můžu být. Děkuji ti moc za všechny ty lidi, co tady tě můžu chválit s náma, tak tě prosím, aby jich mohlo stále přicházet tobě více a více, aby ty si je přijímala, protože ty chceš přijmout, ty nás všichni miluješ. Tak opravdu ti za to moc díky a moc se za to modlím ve tvém jménu, Pane Ježíši. Amen. Please.